Špinel, za chvíli se dostaneme k tomu baráku. Jsem to docela už zrušený. Zatím ty vole korzo tady tisíce lidí. Kámo, za jak dlouho tam půjdem? Já nevím, podle mě tak za 5 minut, za 10. Tak tady vole, pod papíráka. No jasně. Mentolový. To je krásný. No, takže jsme se dostali k tomu baráku, kde budeme natáčet ten studentský film. Je to docela creepy house. Jako upřímně tam asi někdo bydlí. Ty vole, ne, že by se mi tam úplně chtělo, ale pan profesor bude rád, takže prostě to musíme natočit. Ať je to tak nebo tak, ty vole. Večer. Večer kalba, ty vole, jako to je druhý nový bot, ty vole. Kurva, vole, to jste nejsníš, víčo. Ty vole, mám zas plnou botu sněhu, do prdele. Kámo, čím na to? Tak jděte, ne? Ty vole, čeho se bojíte vy? Pusíš. Ale už nás to varuje rovnou, barák. Počkej, já tam nevidím, co tam je? Stop move, vole. Stop move. Já jsem v diodu, vole. Jo, díky, já tady vidím hovno, ty. Jo, tady jsem hovna. Jo, že tady nasrám. Jo, jsem tečil všechno. Počkej, tady to bylo vytopený. A počkej, kde je ten blbej nápis? Tady. Tečil všechno ty tlačky, vole. No, ty vole. Ale je to tady jinak to, tady je slepá, tak musím jít na druhou stranu. Tak jdeme, ne? Slepá. Je tam slepá, tam už se nedá nikam. No tak jdeme, jdeme. Tak jo. Jak první, vole? Já mám tady zmákniča. Vole, jsem posrál, vole, vidím hovno. A světlo konečně, tyhle. A kamera mi to ani neostří, tyhle, jsme byli dlouho docela mě. To je dobrý negeš, tyhle. Ty vole. Ty vole, jsem taky rád na světle, kvále. Ty představím, ty hodiny je zasypaný, vole. Tak Davide, jak jsi to říkal, jako fakt luxusní hotel, jako tohle byl, nebo co, že jsi to našel na tom? Špička, kámo, no to víš, jo, tohle byl luxusní hotel a pak se mi nějak posralo, to víš. Nějaký indiánský zbytový, tady pod tím. Tady, vole. Hej, to tady jsou schody, ono to pokračuje. Kámo, tady jsou schody, kámo. Co pak? Tady jsou prostě, kámo, motýlí křídla, vole, na zemi, stvrdný. Ty vole. No. Kámo, ale všude, kde? No, tady to je úplně všude, ale. Tady jsou všude motýly, kámo. Tady jsou motýly křídla, kámo, na zemi, prostě stvrdlí. A jo, hej, to jsou bude, kámo, nějaký, ne? Ne, tady je motýly, kámo. Motýly, kámo. Co? Motýly, taky. Jde nahoru. Hej, tam jsou další schody, tak se koukne, pojďme na medon, pojď kilo. Tam nic není, ne? Co tam dolů, Filipe, kámo? A tam bylo něco, kámo? Ty pičo, ty... No. Tam někdo svítí. Jo, počkej, jo? Ale někdo musí svítit. Dolů je nahoru, kde jde nám záda. Pičo, tak tady natočí nějaký záběr. Kámo, ale já tam nevidím, vole. Ty logo. Točíš to je, ne? No točím, ale nic tam moc nevidím. Počkej, uhni, vole. No my taky nic nevidíme, kámo.
Posvěť tam a... Jo, jo. Jo, vidím, ty vole. Ty jsou trošku víc, ty vole. No, jsou nahoru aspoň. A proč jsme vůbec šli takovýhle schodama, když tam byly úplně schody na světle? Tak protože hledáme vole nadpřirozeno, kámo. Nadpřirozeno někde, kde to je hezký, nenajdeš, vole. Tak jdem, filozofický seminář. Kde se pohnul? Dáme, tyjo, nebuď posranej zase. Čoho? Já to najdu poslední. Co je do prdele? Já fotím, vole. To za slovo. A nemám signál. A to nejdu. Dobře, spokej. Tak to hledání na přirozená si končí, no. Tam nic není. Ale tam něco, no jasně, tam se mi nechce kámo taky. Tak pojďte na to světlo, na toho druhého patra. Kámo, nechce jít zpátky. Ne? Tak mi... Dane, jdem zpátky, krem si záda, Filipe. Jo. Na druhou stranu. Tohle, teď se mě tady to byl drát. Davide, ty seš píča, vole. Chlapci, co tady děláte? Vy se tady budete fotit, jo, to si děláte prdel, ne? To víš, jo, vole, dva, ta plovka. Praha čeká, než to nerozpustí. Ještě, že je dneska tak hezky, to bych se tady jinak posral. Hej, kámo, co to tady je? Kámo, tady je nějaký otisk ruky, ty vole. Někdo przněli, ne? Jak prdeme. Kámo, to je fakt otisk. Tady jsme ho ještě nebyli, ne? Ty vole! Čo? Kláde, vole, ty jsi takovej kokot. Máš se skurva za problém. Co? Kurva mělo být. Kámo, já jdu pryč, vole, já vím, co jsem viděl. A já tady na to sedu. Já tady nechci pnu, vole, kvůli tvýmu projektu, kámo. A jestli vy jo, tak jste kreténi. Tak jo. Talking to the sun.